Tak počkat. No. Kde to je? Settings. Music. Jasně, takže hrajeme proti Donkovi, jasně, úplně. Já jsem toho jednoho převrátil. To teda jde dneska, nám to teda dneska jde. Kámo, ale to je... No. Jen tak. True Olomoučan experience, jedu za ním. Jsem myslel. Kamo, a tady zase hraju. Hej, pičo, já to mrdám, vole. To počkej, já to švihnu tady přes. Das auto. Prosím. Ty vole! No ty hraješ proti tomu. Já hraju se. Wait, what? Real? Real. Tak my bychom jinak nemohli, že jo? Ty jsi CTčko? Jo. Pičo, už to padá, To bylo těsný. Já to vidím, že se narazil na sebe. Kámo, to nemohl být žádnej jiný hráč než ty. Zmrde, nekroť AVPčko. Mrdko. To bylo těsný. Ale vyhráli jsme, to bylo rychlý. Fuj, ty kokos. Já se podívám tady, kolik mám elo. No, já mám 473 elo. Minus? Ne, plus 473 elo. Píčo. Mrdám tu hru do huby, vole. A s touhle bombou můžeme začít. Toto video není určeno pro... Ano. Toto video není určeno pro... Tak proto, prosím... Ne, mě dochází náboje! Pomoc, pomoz mi. Dole nebo nahoře? Nahoře! Ty kokos, teď jsem chcípnul! Já jsem nevěděl, jestli jsi dole nebo nahoře. Ale tak... Nevidím. Píčko, já jsem měl kámo nožík, abych tam doběh rychleji. Úplně to je simple donk, ty kokos. Úplně se mi tomu chce věřit. Kurňa, načítej. Oj. Jak to? Tak to co je? Jako, on dostal vle jednou do hlavy, jo? Já jsem mu dostal, tam v záznamu určitě bude, já jsem mu mířil přímo na hlavu. A víš, co se mu stalo? Nic, prostě nic se mu nestalo. Ty vogo, ale ten nový mikrofon úplně špica. To je špica, že Hned po tobě, máme v týmu cheatera, čím na to? Takže děkujeme, že jste sledovali tohle video. Ne, to bylo samozřejmě joke. Tady jdu někomu dozad, tady jdu někomu... Aha, tak nejdu. Ty vole. Kámo, Borka je dobrá s tím AVPčkem. Ty tam byl ještě jeden, to kdybys mě řekl. Kámo, ale já jsem ho viděl hned jak ty vole. Ach jo. Ale ty se můžeš dívat i dál než na mě. Nebo jinam než na mě. Kurňa. Já jsem se nedíval na tebe, já jsem jak Borka umřela, tak ta kamera tam zůstane a mně to nějak nedošlo. S to můžeš ještě proklikat. Protože Borec má AVPčko. Jsou nahoře. Já jsem našel způsob, jak být tichý, jak svině.
Kde? Hnedka u spawnu. Jak je ten... Na tu bombu. Teď nevím, jestli to... Dobré, no. Ne, teď tam ještě jeden. Od schodu. Ze zdola. Takže stama. Teď jde z té druhé strany. Kreténi! Kurňa, teď jeden chcípne a co pak já mám dělat? Oh, můj bože. Já tu hru tak miluju. Abych zůstal na spawnu teďka. Pak mi když tak říkej, když chcípnu. Jo. No, už jsem. Nejdeš za mnou, že ne? Ne, nejdeš. To je jenom ten druhý borec. Ty vole, já si všiml na poslední sekundu. Já našel spawn. Uhni! Ačko nebo Bčko. Je v tom smoku. A ten poslední je... Jo, už není. Už není. Už jsem ho eliminoval. Kurva. Já budu eko. No. Ty nemáš moc peněz, nebo co? Odkud? Myslím, že ten borec s tím augem čítuje. Mám takový pocit. On mě šel dozad, buzíkus. Je tam ještě jeden, ještě jeden. No počkej, ale ty už nežiješ. Ne, on jde. Počkej, já teď nevím kam jde. Čakaj. Nikam se nehní, já ti řeknu kam. Nevím jak to popsat. Jde ti zleva. Jo, nevím jestli bude přímo tam, ale... Jo, zleva. Jo, sama. No to je dobrý fucking eko, ty vago. Zleva. Já to mám slunko. No ale ty jsi šel taky eko. Já jsem kámo vůbec, ale vůbec přes slunko nic neviděl. Tak se tam nemáš dívat. Lol. Když tam byl ten cápek, vole, to se jako, že mám otočit dozad a dělat, že tam není? Jo, třeba. Nevím, já nevím jak to chceš udělat. Ty vogo, ty John mi je všechny vyžere. Já se podívám pryč jednu sekundu a už jsem připl, vole. Klasika. No, nesnáším jednu hru. A bude... do prdele, já nemůžu mluvit. Tuhle hru jsem chtěl říct. Kde? Doufám, že jdu dozad. Ne, tady. Jej, slyším. Yes. Tečka zás. A neptej se mě, proč mám takovou profilovku, no. Ty jsi šel CTčka? Já jsem myslel, že jsi řekl CT. Já jsem řekl Tčka. Díky, Ohni ne? ty vole. Ty pičo! Daniel Křížku, obecný. Vole. I mě nejde nakoupit. To kolik? Z nějakého Dostal jsem z důvodu boku. nejde nakoupit. Tak to seš dobrý. Počkej, ještě uvidím, ty sračko.
Já jsem chcípl na borce. Počkej, já vás podřežu, kámo, totálně. Ale aspoň bude prča, teďka dáme proti sobě, actually. Jestli slyším správně. Jo, slyším. Co to je? Teď jsem chcípl. Lidičky, můžete mě prosím vás říct, co to je? Míša, jdi náchuj. Já ti pak pošlu prezentaci a řekni mi, co si o ní myslíš. Já to mrdám! Ty vogo, ty kokos! Ty zmrdé, vole. Já jsem viděl, jak všichni chcípnul paník. Xantares speak, Xantares! Nej, poradím ti, se něco námek hovnu, ten borec kempí. Jo. Ty kokos, já jsem dal ESO, zase! Fuuu, to bylo crazy. Crazy? I was crazy once. Me too, ne, don't worry. Ty to nemůžeš vydat. To nestříhne. Můžu, to můžu vystříhnout. Říkám, pokud to nestříhneš. Jo, takhle. Co? Co? Počkat, what? Bro. Mně se... Co? My jsme tam byli dva, víš. What? Je náchuj. Ne, ale to není ono, já jsem omylem přešel na nějaký... Co? Já teď nevím ani, co se stalo. Vojti s náma hraje. No já chcipnu, no dobrý, jsem tu, hej. No! Já tahám sám tým! Jo, to jak jsem tam mumlal, taky musíš vystříhnout. Nemáš zač. Ne teďka, ale to předtím ještě. Nevím kdy, to uvidíme. O, to najdeš v tom streamu.
Dobře, tak tohle byla podpásovka do prdele. Tohle byla podpásovka! Jo. OK, tak teď už to nemůžu tahat, dobře, nevadí. Víš co, já něco zkusím. Ty vole, už se bojím. Jsem říkal, že něco zkusím. OK, co to Sigma? Sigma Hodolány. Sigma Hodolány. Ty kokos, to kde seš? No. A teď ty. Pojď! Ma. Bojíš se, co? Jo. OK. To byla rychlovka, kámo. Viděl jsi to? Hele, up. Kámo, já si nemůžu koupit AWP. No, neměl jsi ho kupovat teď, lomao. Já jsem si ho nekupoval, já jsem ho našel, já jsem nějaký AR. To je blbec, on mě prostě flashne. Tam furt už je mrtvý. Dobré, já jsem už čekal, že se odpálí tyhle. Co? Už jsem byl za zdí, Dane. Už jsem byl za zdí, já jsem se viděl už za zdí. Dobré, dobré. Konec.